Děkuji moc za uvedení. Vítám vás tady. Hezký odpoledne. Těší mě, že i navzdory hezkému počasí a dalšímu zajímavému programu jste si přišli vyslechnout tuhle přednášku. Jak už Kuba řekl, jmenuji se Denisa. Od roku 2020 jsem členkou spolku Otevři oči, který působí hlavně v Praze, ale dělá věci i, které jsou relevantní pro celé Česko. A tahle přednáška nebude jenom o otevři oči, ale bude o aktivismu v České republice obecně. No, takže bude relevantní pro kohokoliv, kdekoliv žijete v Česku. Na úvod bych chtěla říct, že přišli jste na VeganFest, takže dost možná jste vegani, veganky. To je super, úžasný, ale bohužel v dnešní společnosti být veganem sice znamená nepodílet se na utrpení zvířat, ale moc to, jinak to moc nenapomáhá už tomu, aby to utrpení bylo omezeno. Takže je opravdu důležitý, pokud je to ve vašich časových schopnostech, časových možnostech a schopnostech, taky být aktivní, být nějak aktivní, nejenom prostě pasivně něco nekupovat, ale být aktivní v tom postavit se za zvířata. Dneska si tedy ukážeme, jak je to možné. Když se řekne aktivismus, tak asi většina z vás si představí třeba nějakou demonstraci nebo tak něco. To jsou vědět, věci, co jsou nejvíc vidět, takový typický, ale není to zdaleka to jediné, co se dá dělat. Tak ještě bych chtěla upozornit, že většina těch aktivit, o kterých tady budu mluvit, tak jsou dobrovolné aktivity. To znamená, že jsou to věci, které můžete dělat ve svém volném čase bez nároku na honorář. Je sice, existují sice i organizace, které se nějak staví za zvířata, které mají i placené pozice, ale jejich opravdu velmi málo. Prostě v pomoci zvířatům je minimum peněz a proto většina té práce je na dobrovolnících. Um, takže, tady se můžete podívat na obsah přednášky, projdeme si tedy různé typy aktivit. Uh, Pokusila jsem se je seřadit tak přibližně od těch jednodušších po ty náročnější, to platí teda pro uh, ty kategorie 1 až 6, pak ty další jsou tak trošku uh, mimo, mimo to pořadí budu dávat příklady konkrétních aktivit, často z Otevři oči, protože je to organizace, ve které působím, ale i z dalších spolků, které sleduji. Chtěla bych se předem omluvit, pokud jsem na někoho nebo na něco zapomněla. Je toho opravdu hodně, co se to v Česku děje, takže je samozřejmě možný, že mi něco vypadlo. Začneme teda tím aktivismem z domova, který si představuju, že je asi tak pro většinu lidí nejschudnější, protože nemusíte nikam chodit. No, takže dá se to dělat prostě kdykoliv máte volnou chvilku. Začneme s sociálními sítěmi. To je úplně nejjednodušší, co můžete dělat, je sdílet na sociálních sítích. Takže pokud nějaké organizace vytváří příspěvky, kde třeba poukazují na zneužívání zvířat nebo informují o veganství, tak to nejjednodušší, co můžete udělat, je prostě přesdílet to, aby se to dostalo do vaší sociální bubliny i mezi nevegany. Dále můžete aktivně komentovat ty příspěvky, protože pod takovými příspěvky se často vyrojí spousta trolů a spousta karnistů, kteří tam píší ty Věci, co tak obvykle píší. A je důležité, aby tam byly i názory pro veganství a pro ochranu zvířat. Takže je úžasný, pokud napíšete nějaký komentář, že třeba souhlasíte s tou organizací, že se vám líbí, co dělá, že by zvířata neměla být zneužívána a tak podobně. K tomu patří i lajkování těch příspěvků. Některé organizace to třeba dělají i nějak koordinovaně, že mají skupinu lidí, kteří jsou ochotní jim takhle pomoci, dají jim vědět, vydáme příspěvek, buďte tak hodní, napište tam komentář nebo olajkujte to, přezdílejte. Takže potom, když ten příspěvek vyjde, tak tihle ti lidi to hned okomentují, olejkují, přezdílí. Pokud jste kreativnější, baví vás sociální sítě, tak můžete ještě postoupit na takový vyšší level, a to vytvářet celou koncepci toho, co nějaká organizace bude sdílet. Můžete zpravovat tu sociální síť, odpovídat na komentáře, na dotazy a tak podobně. To sdílení, komentování, lajkování, to se dá dělat opravdu odkudkoliv, třeba i na mobilu, takže pokud budete mít chvilku po cestě v MHD, tak prostě si otevřete Facebook nebo Instagram, něco tam nazdílíte, napíšete a už tím jste vlastně pomohli. Trošku náročnější aktivita je psaní textů. Je strašná spousta textů, které je potřeba napsat um, v aktivismu. Můžou to být krátké příspěvky na sociální sítě, nebo to může být obsah nejrůznějších webů, třeba informačních kampaní. Takže Otevři oči třeba má kampaň Vánoce bez násilí, kde je, jsou informace o to, jak se zachází s vánočními kapry, nebo máme... Uh, Web konec vajec, který informuje o vaječném průmyslu, bílé minus, které informuje o mléčném průmyslu. A všechny tyhle, všechny tyhle texty musel někdo napsat. Um, pak uh, další texty jsou do tištěných brožů a letáků. Uh, tam je potřeba dbát i na to, aby ty informace byly uh, ověřené, aby pak třeba někdo nemohl tu organizaci napadnout, že uh, píše nesmysly. Takže tam je potřeba umět pracovat se zdroji. Další typ textů jsou newslettery, takže psát, co nějaká organizace dělá, nebo pokud je to nějaký web, co třeba vyšlo v poslední době za články a tak podobně. Potom je třeba psát tiskové zprávy, když se koná nějaká akce, třeba nějaký pochod, tak napsat tiskovou zprávu, která bude v tom stylu, na který jsou novináři zvyklí. Potom můžete psát taky proslovy když se na nějakém třeba pochodu na konci nebo na začátku pronese nějaký proslov, tak ten člověk, co ho pronese, nemusí nutně třeba být i nadaný na toho napsat, takže ten třeba, pokud vás něco takového baví nebo vám něco takového jde, tak můžete napsat ten proslov. A pak jsou to výroční zprávy, takže pokud ta organizace je nějak formální, je to zapsaný spolek, tak musí vydávat výroční zprávu, kde popíše, co za ten uplynulý rok dělala. Pak tady mám ještě speciální slide e, napsaný textů pro um, něco jako. E, tady mám příklad soucitně, což je tedy e, podtitulek Váš průvodce veganstvím, e, kde vychází články. Jsou tam jednak původní články, pak jsou tam překlady zahraničních článků týkajících se veganství a práv zvířat. Takže je potřeba, aby někdo ty články buď napsal, nebo ten zahraniční článek přeložil. Pak vždycky děláme taky korekturu. Pokud vás baví rozhovory, můžete s někým i vést rozhovor. A nebo pokud vás baví vařit a péct, tak vytvářet recepty. Jo, takže na soucitně máme kategorii recepty, ale vlastně i pokud budete mít nějaký svůj food blog, tak to je taky záslužná činnost, protože veganství se samozřejmě pořád potýká s tím, že si lidi představují, že jíme kořínky, trávu, možná dokonce hlínu, takže je potřeba tohleto vyvracet. A Kolektiv pro zvířata, který organizuje tuhle akci VeganFest, tak má taky svůj web, kde vydává články, takže pokud vám je tahle organizace sympatická, tak třeba ji můžete pomoci s nějakými články na jejich webu. Pak tady mám editaci Wikipedie, což je opravdu záslužná činnost, protože, jak určitě víte, Wikipedii čtou skoro všichni, bývá první ve výsledcích vyhledávání, ale často tam nejsou informace o zneužívání zvířat. Takže tady mám screenshot, příklad z hesla Kravské mléko a jeden náš člen právě doplnil sekci produkce mléka z pohledu ochrany zvířat, kde napsal, co se teda děje kravám v mléčném průmyslu. Takže opakované inseminace a porody, odebírání telat, život krav v chovech na mléko a tak podobně. Takže pokud um, Rádi pracujete s Wikipedii, je to ale samozřejmě velmi specifická práce, protože se tam musí pracovat se zdroji, ale pokud je to něco, co vám jde a co vás baví a máte Wikipedii rádi, tak je to super věc, kterou můžete dělat. Ani na to nemusíte být členem žádného spolku, můžete prostě sami na tom pracovat. Um, Wikipedia, o Wikipedii se stará spolek Wikimedia. Wikimedia Česká republika pořádá dokonce školení na to, jak editovat Wikipedii. Takže kdybyste se chtěli to pořádně naučit, tak toho můžete využít. Pořádá i pravidelná setkání, kde si lidé radí, jak na Wikipedii pracovat. Od psaní se přesuneme ke grafice v dnešní vizuální době je grafika čím dál tím důležitější a to se samozřejmě týká i organizací, které bojují za zvířata. Takže je strašná spousta materiálu, který je potřeba graficky zpracovat. Můžou to být příspěvky na sociální sítě, jako třeba tady na obrázku je ukázka z Instagramu kolektivu pro zvířata. Potom je potřeba navrhovat plagáty, letáky, sázet brožury, Můžou se vytvářet transparenty a banery na demonstrace a pochody, můžou to být samolepky nebo placky a spousta dalších věcí. Prostě dneska je všechno o grafice. A velmi málo lidí to dělá, aspoň teda mám pocit, třeba v otevři oči je opravdu málo lidí, kteří dokáží tohle to dělat. Ještě o něco vyšší level je tvorba videí, takže pokud rádi vytváříte videa, tak můžete být velmi prospěšní. Zase je strašná spousta materiálů, který se dá vytvořit ve formě videa. Můžou to být reklamní spoty třeba na nějaké akce. Třeba jsme v otevři oči natáčeli reklamu na řetě za zvířata nebo pochod za zvířata tak. Pak to můžou být různá tematická videa ke kampaním. Takže jsme třeba dělali video takový velikonoční o vaječném průmyslu nebo video o utrpení kaprů na Vánoce. Můžou se dokonce natáčet seriály, jak určitě jste zaregistrovali, tak kolektiv pro zvířata natočil seriál Síla soucitu. Už první série je pár let venku a teďka se chystá druhá série. Dají se natáčet taky videorecepty a všechno možné. Já jsem to zařadila do kategorie aktivismus domova, protože velká část té práce se odehrává na počítači. Samozřejmě pokud budete něco natáčet v terénu, tak k tomu patří i to natáčení v terénu, ale přece jenom většina té práce je potom stříhání, zpracovávání těch záběrů na počítači a dají se vytvářet videa i bez toho, aniž byste něco natáčeli. Jo, takže se třeba uh, dají sestříhat, uh, třeba to velikonoční video uh, bylo sestříhané záběry dítěte, jak barví vajíčko uh, z nějaké fotobanky nebo videobanky, a k tomu, uh, k tomu uh, záběry schovů slepic. Um, tak, další um, velmi specifická činnost. Um, dneska. Spousta věcí se děje přes sociální sítě, marketing jede do velké míry přes sociální sítě a přes internet. A tam je řada technických činností, na které jsou potřeba specialisti. Samozřejmě do jisté míry tyhle věci můžou dělat i amatéři, ale čím větší profesionál, tím líp firmy na to mají lidi, kteří nedělají nic jiného, než že nastavují reklamy na sociálních sítích nebo, nebo optimalizují weby pro vyhledávače. Takže pokud něco takového umíte, tak vám jistě nějaká organizace na ochranu zvířat bude velmi vděčná. Ještě další level je teda tvorba a zpráva webových stránek. Zase spousta různých možností, co se dá vytvářet. Můžou to být weby těch spolků nebo weby jednotlivých kampaní. Takže vlevo tady máme obrázek, screenshot našeho spolkového webu Otevři oči, kde jsou informace o našem spolku. A vpravo je ukázka z kampaně Vánoce bez násilí, takže web Vánoce bez násilí.cz, kde jsou jenom ty informace o tom, co se děje Vánočním kaprům a nějaké recepty. Že my třeba v otevři oči máme celou řadu domén s různými weby, Vánoce bez násilí, konec vajec, bílé minus um, a tak dále. Weby se pak dají rozdělit na ty, které jsou méně aktualizované, třeba nějaká kampaň, kterou jednou ten web vytvoříte a pak už se na něm nic moc nedělá, anebo to může být hodně aktualizované weby, se kterými je stále spousta práce. To by bylo třeba soucitně CZ, protože tam pořád se přidávají články, je tam spousta různých sekcí. A, a ještě další level je vývoj aplikací. Tady máme příklad uh, Vegan Buddies, to je projekt, na kterém Otevři oči už nějakou dobu pracuje. Uh, má to být aplikace, která spojuje chtěgany, to znamená lidi s zájmem o veganství s nějakým veganem v jejich okolí, takže ten vegan v jejich okolí jim potom může poradit s tím, kde třeba nakoupí nějaké věci, které potřebují a dává jim prostě nějakou podporu v tom přechodu na veganství v, tom, v té dané lokaci. Takže to je určitě super projekt, ale musí to někdo tu aplikaci naprogramovat a s tím je samozřejmě spousta práce. A pak tady mám takový příklad ze zahraničí, Vegan Hacktivists, což je komunita programátorů, kteří právě ve svém volném čase Využívají svých schopností k tomu, aby pomáhali zvířatům. Takže když je někde potřeba něco naprogramovat, tak, nějak, tak ta organizace může zadat požadavek tady na tu komunitu Vegan Activists a pak nějaký programátor, který mu se ten projekt líbí, tak se toho ujme a naprogramuje to. Takže pokud programujete a chtěli byste tuhle svou dovednost propůjčit ve prospěch zvířatům, tak určitě koukněte na tuhle tu stránku. Pak taková poněkud nudnější činnost, to je účetnictví, pokud je spolek formální, takže třeba zapsaný spolek, tak potřebuje vést nějaké účetnictví, do toho se samozřejmě nikdy nikomu moc nechce. Je potřeba nějak zprovovat ty finance, vystavovat potvrzení o darech a tak dále. Takže čím, čím zase schopnější ten člověk na tu činnost je tím lépe, takže pokud třeba někdo z vás dělá účetnictví a chtěli byste tímhle způsobem nějakému spolku pomoct, tak super. Teďka se tedy přesuneme k pouličnímu aktivismu, což je ten aktivismus, který asi si většina lidí představí pod pojmem aktivismus. Takže něco, co se děje venku v terénu. Tady máme v úvodu obrázek z Official Animal Rights March z roku 2019. Ale nejedná se jenom o demonstrace, může to být i velmi jednoduchá činnost, jako je vylepování samolepek nebo roznášení letáků a nebo distribuce informačních brožur. A my třeba v Otevři oči e, nabízíme zdarma zaslání a těchto materiálů e, za účelem jejich šíření. Je to za dobrovolný poplatek anebo zdarma, pokud nemáte na to finance, tak prostě jenom napíšete že byste rádi tolik a tolik samolepek nebo letáků. A my vám je zdarma zašleme. Předpokládám, že KPZ to možná dělá taky nebo nevím, můžete si třeba i na stánku nějaký materiály nabrat a pak je šířit. Jo, někdy, si lidi přijdou na stánek, vezmou si jednu samolepku, asi aby si ji nalepili na laptop, nebo co, ale jako opravdu si těch samolepek berte víc a lepte, kde můžete samozřejmě někde, kde tohle někdo nestrhne, ale tam, kde prostě to má naději, že to nějakou dobu vydrží a že to uvidí co nejvíc lidí, tak tam ty samolepky rozhodně není škoda. A brožury se dají nosit třeba k lékaři, třeba brožura o výživě a tak podobně. Prostě kde by, nebo třeba ve škole, na univerzitě, můžete tam prostě dát někde na nějaký stolek pár brožur a dost možná si někdo sebere a někoho to ovlivní. Samolepky lepět, kde? Okay. Tak, um, tak může, může to být různě na sloupy, um, všude možně, no. Tak když se podíváte po městě, kde jsou samolepky, tak jsou samozřejmě nějaká místa, kde se to hodí méně, asi jako... Um. No, je to normálně kontraproduktivní. Někde, kde je to nohodný, no. No tak asi, asi ne někam třeba, kde by to lidi naštvalo, ale to je na vašem uvážení, že jo, kam, kam vám to bude připadat vhodný. Pak tady mám veganské ochutnávky pro veřejnost, což je aktivita, na kterou se specializuje Otevři oči a dělá to taky kolektiv pro zvířata tady v Brně a taky nově Animal Save Movement, které vám představila Katy tady včera večer. Uh, takže spočívá to v tom, že uh, upečeme, navaříme jídlo a pak uh, ve formě jednohubek uh, ho nabízíme kolem jdoucím zdarma. A lidi jsou vždycky rádi, že dostanou něco zadarmo, takže o to dost velký zájem ochutnávají. Často jsou velmi překvapení, že tam nejsou ani vejce, ani mlíko, ani maso a k tomu, my, k tomu jim dáváme recepty v brožuře plus další brožury s, s informacemi. Uh, tak, co je pro organizaci takové akce potřeba? Takže měl by byl být nějaký uh, hlavní organizátor, který dohlíží na to, že všechny ty další činnosti uh, jsou, že někdo uh, se jimi zabývá. Pak je potřeba přivést ten stánek na místo, a to s vlastním autem. Takže pokud máte auto, kam se to vejde, což se jako vejde skoro do každého auta, když to zrovna není smart, tak um, přivést ten stánek. Pak se postaví, pak se to tam všechno rozloží, nakrájí, namaže a tak. Pak se průběžně doplňují ty pokrmy a pak důležitá práce mluvit s těmi kolem jdoucími, takže aby jenom si prostě něco nestočili do pusy a nedošli, ale aby s nimi ty aktivisti zapředli hovor, takže poukázali na to, že ty, že ty ochutnávky, že to, co tam ti lidi je rostlinné, a třeba se jich zeptat, jestli se někdy zajímali o rostlinnou stravu a, a, a tak. No. A pak tam mýváme i virtuální realitu ze života hospodářských zvířat, což spoustu lidí zajímá. A my to máme v takových brýlích, 3D brýlích, které se lidé nasadí a pak to vidí, jako, jako by byly vlastně v tom chovu. Takže tam člověk vidí i tu motivaci proč by vůbec měl vařit rostlině. Jo? Takže tam vedle sebe je ten důvod, to, co se děje zvířatům a zároveň i to řešení, to znamená to rostlinné jídlo. A na spoustu lidí to má opravdu velký, uh, velký vliv, že jsou z toho zděšení, co v tom videu vidí. Samozřejmě ne, na všechny jsou takový, kteří se tomu smějou, ale co se dá dělat. Takže pak je potřeba, aby někdo obsluhoval tu virtuální realitu, to znamená, vždycky to těm lidem nasadil, spustil, vysvětlil jim tam ty čudlíky, co dělá, jak si to mají zhlasit, přiblížit, oddálit, zaostřit. A potom, když si to sundají, aby si aby s nimi promluvil o tom, co tam viděli a jak to na ně zapůsobilo. Tady máme fotky z té z virtuální reality, a potom může být. Informační stánek na nějaké akci bez ochutnávek, takže my třeba s otevří očí jezdíme na festivaly nebo uh, veždí náplavku a, a tak, prostě různé akce, kde nám to přijde, že by se to mohlo hodit. Může to být hudební festival, může to být uh, nějaký festival za lidská práva a tak podobně. Byli jsme třeba na Prague Pride loni, takže tam ty aktivity jsou podobné. Je potřeba ten stánek přivést a odvést, konverzovat s lidmi spouštět tu virtuální realitu, to máme na tom infostánku taky. Potom prodávat zboží, pokud je něco na prodej, my máme v otevřené oči na prodej placky, trička, náramky. Pak tam ale zdarma rozdáváme samolepky, brožury. A, a pokud byste se přidali k nějaké organizaci, která sbírá na něco podpisy, tak pak samozřejmě administrovat to sbírání podpisů. Tak teď tady mám kostky pravdy, možná jste někteří zaregistrovali, to je v Česku docela častá forma aktivismu. Spočívá to v tom, že několik lidí si stoupne, zády k sobě utvoří takový čtverec, to je ta kostka, a drží buď cedule s nápis jako pravda a obrazovky, na kterých se promítají záběry z chovu zvířat. A ti lidé v těch maskách, co stojí v té kostce, tak ale nejsou jediní, kdo se té akce účastní. Velmi důležití jsou uh, lidé, kteří dělají takzvaný outreach. To znamená, že postávají okolo a když nějaký kolemjdoucí se zastaví, začne se na ty záběry dívat, tak ten uh, outreacher k němu přijde a začne se s ním bavit o tom, co na těch záběrech je. Tuhle tu formu aktivismu uh, dělá hnutí Anonymous for the Voiceless, a má na to poměrně um, přesná pravidla, jak to dělat, jak vést tu konverzaci, co říkat, co neříkat, a tak. V Praze se koná spousta kostek, každou, každých pár dní. Pak vím, že se často konají v Olomouci, určitě i někdy tady v Brně. Um, takže pokud by vás tohle zajímalo, tak uh, se můžete přidat do skupiny, uh, do Facebookové skupiny pro Česko a tam to sledovat. A pak tady mám takové podobné akce. Jednou z nich je Line of Reality. Možná to už zaregistrovali, že v rámci VeganFestu se taky jedna koná. Bude to 17. 17.3. Je to velmi podobné v tom, že se tam také drží nějaké cedule, drží se tam obrazovky s těmi záběry zneužívání zvířat a pak se konverzuje s lidmi o tom, co na těch záběrech je, ale není to tak přísné. Není to tak přesně dané, jak to má vypadat, jako u těch kostek. Vidíte, že ti lidé stojí vedle sebe v řadě, nestojí v té kostce a nemají, nemají masky. Potom v Praze se jednu dobu konalo, možná se to zase obnoví, cesta ke změně, inspirovaná těmi kostkami, akorát, že místo masek mají na sobě roušky s logem, které se vytvořily a vlastně je to jako by ta kostka, akorát je to přemístěné do metra. E, nastává tam zásadní e, změna v tom, že lidé před těmi záběry nemohou utéct. E, když stojíte s kostkou na ulici, tak prostě někteří lidé se tam zastaví, dívají se na to jiné, prostě, jiní prostě kolem projdou a nezajímá je to. A vy se bavíte jenom s těmi, kteří projeví zájem ale v té cestě, cestě ke změně tam je to jiné, protože ti lidé jsou zavřeni v tom vagónu, nemůžou před tím záběr utéct, takže tím pádem to bývá konfliktnější, lidi častěji jsou agresivní vůči těm aktivistům, ale zase to má tu výhodu právě, že ti lidi, lidi před tím nemůžou utéct, protože prostě samozřejmě všichni by měli vědět, co se těm zvířatům děje, takže to dává smysl, že že jsou k tomu takhle donuceni. Ale je potom samozřejmě na, na psychickém stavu a schopnostech toho aktivisty, jestli chce do takových situací chodit. Někomu budou víc vyhovovat ty kostky, protože je to méně konfliktní. Někomu zase, někdo, kdo se nebojí těch reakcí, tak půjde do toho metra. Um, pak tady máme pochody, pár příkladů, otevři oči, uh, pořádalo uh, desetkrát Veggie Parade, takový uh, jakoby karneval s maskami zvířat, uh, pak uh, se s tím přestalo, protože jsme měli naději, že uh, budeme pořádat každý rok The Official Animal Rights March uh, pod záštitou britské organizace Search. To je pochod, který se koná po celém světě, takže to má jakoby větší váhu. Takže k tomu jsme se přidali v roce 2019, ale pak přišel covid a od té doby žádný official animal rights march nebyl. Takže tenhle ten plán nevyšel. V roce 2020 jsme místo toho pořádali řetěz za zvířata, kde jsme jenom stáli v rozestupech. A v 2021 jsme pořádali pochod za zvířata, takže jakoby tradiční pochod, ale jenom náš vlastní, ne pod záštitou nějaké mezinárodní organizace. A loni už jsme nepořádali ten velký letní pochod, protože máme pocit, že od toho covidu se účast na těchto akcích dost zhoršila, dost to kleslo. A uspořádat takovou akci je dost náročné, takže když tam potom přijde málo lidí, tak je to docela zklamání. Pak tady máme další příklady, třeba Světový den hospodářských zvířat, ten je 2. října každý rok, a Otevři oči na tento den pořádá. Smuteční průvod, ten je tam vidět na obrázku, takže jsme oblečení v černém, máme nějaké transparenty, máme symbolická parte, takovou rakev a další propriety a tím vlastně upozorňujeme na um, ty um, miliardy zvířat, která zemřela rukou člověka zbytečně za ten uplynulý rok. Pak jsme taky někdy pořádali pochod pro Kapry vánoční. A potom se konal v Praze loni v létě lingerie protest, který spočíval v tom, že uh, lidi chodili oblečení ve spodním prádle a tím to mělo připa přitáhnout pozornost. Pak je zase že na, na vašem zvážení, jestli vám to přijde vhodné takhle poutat pozornost nebo spíš kontraproduktivní. Slyšela jsem, že ten protest měl docela pozitivní ohlas, že jako lidi, lidi reagovali na to pozitivně, což jsem já třeba osobně nečekala. Takže dá se těžko prostě odhadovat, jak ta veřejnost zareaguje. A v listopadu se konal pochod za vedu bez zvířat. Tyhle ty pochody mají takové dvě funkce. Jednou z nich je budování komunity, že když třeba jste osamělí vegani a pak přijdete na akci, kde je řada lidí se stejným smýšlením, tak vás to povzbudí, cítíte se, že v tom nejste sami. Takže to má tenhle psychologický efekt. Um, ale to hlavní, co tím, na co tím cílíme, je mediální ohlas, aby prostě se téma veganství dostalo do médií, a to se teda bohužel s těmi pochody poslední dobou moc nedaří. Třeba ten pochod zavedu bez zvířat, ten byl takový. Ten měl docela ohlasy, ale tam to bylo tím, že toto testování na zvířatech a jako asi většina společnosti je proti testování na zvířatech, ale bohužel není většina společnosti proti zneužívání, zneužívání zvířat pro jídlo. A co je potřeba udělat, aby se takový pochod uskutečnil. Tak je potřeba ho celý zorganizovat, pak je potřeba ho zpropagovat, aby se o něm vědělo, potom to realizovat, to znamená, jsou tam různé funkce, že lidi v reflexních vestách, kteří směřují ten průvod někam, někdo, kdo má třeba proslov a tak, prostě je tam celá řada různých funkcí, musí se ty věci přinést na místo transparenty, banery a tak podobně. Potom je potřeba nafotit a natočit takovou akci a pak je potřeba komunikovat s médií a být jim při ruce, poslat tiskovou zprávu před akcí, pak třeba poslat nějaké fotografie, když by o tom někdo chtěl něco napsat a tak. Jo, takže pokud přijdete na nějaký pochod jako účastník, je to skvělé, ale ještě lepší je, když se zapojíte do těch příprav, protože je s tím strašná spousta práce. Potom jsou statické demonstrace, takže tady máme pár příkladů. Už jsem zmiňovala ten řetě za zvířata. Potom se v Praze koná uctění památky zabitých zvířat před, dušičk před dušičkami, nebo pětní za obětiváčného průmyslu. Ten je tady na té foce, tam jsme stáli uh, s mrtvými kohoutky, kteří byli zabití, protože nesnáší vejce, byly uh, splynovaní. Takže um, jsme tam drželi, aby jsme poukázali na to, co se s těmi kohoutky děje a co se vůbec ve vaječném průmyslu děje. Potom tichá ulička za kapry, kdy stojíme v řadě poblíž těch kádí s nějakými transparenty. Potom se tady před pár dny konal prodej, ne, před pár, před pár dny ne, ale před pár měsíci prodej vánočních psů, takže taková kontroverzní poukázání na to, co se děje s kapry, že kdyby se to dělo psům, tak by lidi vyváděli a u těch kaprů jim to nevadí. Nebo obraz Pořádal měsíc v kleci, kde byla klec vlastně relativně vůči lidskému tělu stejně velká, jako jsou ty klece vůči slepicím, ve kterých slepice snáší vejce. Takže do toho lidi si mohli vlézt a vidět, jak je to strašně malé a v tom ta slepice stráví celý život nebo viděli na jatkách, ty budu ještě zmiňovat později. A s tou organizací je to podobné, to znamená, musí to někdo naplánovat, organizovat, zpropagovat, pak se to musí realizovat, přinést tam třeba různé věci, nafotit, natočit a být při ruce k médiím, kdyby o tom chtěla napsat. Pak tady máme kategorii vzdělávací akce, takže na jedné takové právě teď jste. A, a já bych chtěla moc poděkovat kolektivu, kolektivu pro zvířata, že tuhle akci koná. Poprvé jsem na ní byla loni a nadchlo mě to a je mi ctí, že tady teďka můžu být toho součástí. A my jsme se Veganfestem v Otevři oči tak trošku inspirovali a v uplynulých dvou letech jsme organizovali takový mini přednáškový program na veganských hodech veganské hody akce, která se každý, každé léto koná na pankráci. Je to hlavně o jídle a my jsme to právě v posledních dvou letech trošku upgradeovali, že jsme tam přidali pár přednášek, aby se lidi ne najedli, ale aby se i něco dozvěděli. Pak tady mám azyly pro hospodářská zvířata, hospodářská v uvozovkách samozřejmě. Jak jim můžete pomoct? Tak, můžete si nakoupit jejich benefiční předměty. Určitě jste si všimli, že několik azylů mělo svůj stánek tady na Veganfestu. Můžete jim přispět finančně, poslat jednorázový příspěvek nebo pravidelně nastavit nějaký trvalý příkaz. Pak si můžete účastnit brigád. Azyly obvykle vyhlašují data, na kterých si přejí, aby přijeli dobrovolníci jim pomoct s nějakou fyzickou prací na tom azylu, takže třeba postavit nějakou ohradu nebo něco tak podobného, nebo nějaký úklid, který je potřeba dělat po zimě nebo naopak před zimou. Takže pokud vás takovýhle ty práce baví, tak můžete sledovat ty azyly a pak se přihlásit na tu brigádu, přijet. Často dostanete výborné jídlo veganské, a máte příležitost si, uh, se socializovat s dalšími uh, účastníky, takže určitě stojí za to. Pak můžete azylu pomoci uh, s těmi věcmi, na které ti lidé, kteří se starají o zvířata, nemají moc času, to znamená nějaká propagace na sociálních sítích, na internetu, uh, pomoc třeba s administrativou uh, kolem uh, fungování azylu a tak podobně. A jako poslední bod, tady mám návštěvu s nevegany se třemi vykřičníky, a to proto, že azyly pro hospodářská zvířata jednak samozřejmě plní tu funkci, že poskytují domov zvířatům, která by jinak zemřela nebo trpěla, ale pak je tady ta druhá funkce, že se tam může přijet na návštěvu s nějakým neveganem a ten má příležitost poznat ta hospodářská zvířata zblízka. Třeba spousta lidí, co žije ve městech, tak nepřijdou vůbec do kontaktu s hospodářským zvířetem. A samozřejmě v těch velkochovech jsou ta zvířata zavřená tak, aby nebyla vidět, a jsou degradovaná jenom na věci, na produkty. A když potom ten člověk se seznámí s nějakým skutečným jedním prasetem, skutečnou jednou krávou, a zjistí, že ta zvířata mají osobnosti, pocity stejně jako domácí mazlíčci, tak to na ty lidi hodně často udělá takový dojem, že se pak rozhodnou stát vegany nebo alespoň omezit spotřebu živočišných produktů. Takže tohle je určitě skvělá věc, kterou můžete udělat a zároveň příjemná. Pojedete na výlet se známými pohladici zvířátka, a ještě třeba uh, takhle někoho ovlivní tatím. Uh, další činnosti je dokumentace zneužívání zvířat. Uh, Katy včera mluvila o vigilech. vigilech vigily jsou uh, pětní akce, které se konají poblíž jatek. Obvykle, když tam přiváží transporty zvířata na smrt, takže to bývá brzo ráno. A pár lidí stojí z transparenty, uh, Někde v řadě poblíž silnice a další lidé potom. Někdo musí zastavit ten transport a někdo potom jde k těm zvířatům a jednak je třeba pohladí, dá jim napít a nebo a zároveň je dokumentuje. Takže v jakém stavu ta zvířata jsou, protože to samozřejmě živočišní průmysl nechce, aby lidi viděli. V jakém stavu ta zvířata žila a v jakém stavu potom jedou na smrt. Takže je důležité o tom podávat svědectví. Takže když pak natočíte takhle uh, něco, co jste na vlastní oči viděli, dáte to na sociální sítě, tak je dost možné, že tím uh, někoho dost zasáhnete. Um, pak můžete uh, fotografovat. Pokud třeba máte poblíž svého bydliště, nebo kde se pohybujete nějaký chov, kde se dá něco vyfotit, tak tam můžete něco vyfotit nebo natočit. Já tady mám zmíněny nevinné oběti, pro případ, že nevíte, co to je, tak to je projekt, je to vlastně fotobanka se zvířaty z českých chovů. Pracuje na tom Lukáš Vincour ze Zvířata nejmé, možná ho znáte. Tak um, vytvořil právě tak tuhle fotobanku, kde si lze ty fotografie zdarma stáhnout za účelem um, informovat veřejnost o tom, jak to v chovech zvířat vypadá. Jo, nevinné oběti CZ, stojí za to se tam podívat a můžete to pak třeba ukázat někomu, kdo vám bude tvrdit, že se zvířata mají v chovech dobře. A potom tady mám svědectví, které jste doufám taky zaznamenali, uh, které vyšlo. Koncem roku 2021 a je to dokumentární film se záběry právě z českých chovů, jenom z českých. Protože když někomu ukážete Dominion nebo Earthlings, tak vám často řekne, že tak to je, ale přece tam v té zemi, kde to natočili, ale tak to není tady v Česku. Tady v Česku my jsme pokrokoví, tady se mají zvířata dobře. No, samozřejmě to tak není a svědectví je toho důkazem. Na svědectví CZ, si můžete film pustit, ideálně si ho pustíte i s někým dalším, kdo za zneužívání zvířat platí. A ještě chci zmínit, že je i svědectví na několika v platformách a teďka nedávno se dostalo na VOJO. A pak takovou nejnáročnější možná činnost, nejnáročnější činností jsou přímé akce. Na přímých akcích často hrozí zadržení a nějaký postih, ale ten postih to je většinou jenom nějaká pokuta. A protože se tam počítá s tím zadržením policií, tak před tou akcí probíhá obvykle školení, právní školení, kde se dozvíte, co vám a úřady, co vám od policie a od úřadů hrozí, jak se máte chovat, abyste pro sebe nějaké ty, následky co nejvíc zmírnili. Jednou, z přímých, jednou formou z přímých akcí jsou záchrany zvířat chovů. Jako příklad tady mám otevřené záchrany. Ten člověk na fotce je Michal Kolesák, který se dlouhodobě zabývá otevřenými záchranami. Otevřené znamená to, že ti, kdo tohle dělají, se netají tím, že to dělají. Oni samozřejmě neřeknou dopředu, že někam přijdou a tam nějaká zvířata vezmou, pak by jim v tom zabránili. Ale když už potom ta zvířata odtamtud odnesou, tak na internetu informují o tom, že teda někde byli a vzali odtamtud pár zvířat. A jednak tam jde o to zachránit ta konkrétní zvířata ale pak jde i o to zároveň dokumentovat ty podmínky, ve kterých ta zvířata žijí. Pak tady mám jako příklad blokády. Fotka je z akce, která se konala v roce 2021 v Mirovicích, kdy asi 20 lidí zablokovalo příjezd do jatek. Myslím, že to bylo vodňanské kuře. Takhle se tam přivázaly řetězy, takže ten transport tam nemohl přijet. A co bylo cílem? Tak jednak, bylo, jednak ti aktivisté měli požadavky zachránit 15 z těch slepic nebo kachen, které tam přijedou na porážku, ale tím hlavním cílem bylo samozřejmě poukázat na to, co se na těch jatkách děje a v, jakých, v jakém stavu ta zvířata jsou tam převezena. Takže z medializace. A to se tedy povedlo, protože se o tom ten den psalo úplně všude. Ale ta reakce policie a úřadů může být velmi neadekvátní, takže tady na těch pár lidí s takovým tenkým řetězem tam prostě přijela celá, celá jednotka, která se snažila ty aktivisty zastrašit. A potom taková trošku podobná, ale ještě zase náročnější akce je Meet the Victims. Ta se zatím v Česku ještě nekonala, ale koná se několikrát zahraničí a někteří čeští aktivisté a aktivistky jeli do zahraničí se té akce zúčastnit. Třeba v Holandsku jedna byla. A tam teda je několik funkcí. Část těch aktivistů vnikne do chovu zvířat a část je pak venku a poskytuje jim nějakou podporu. Ti, kteří vniknou dovnitř, tak tím samozřejmě hrozí nějaká, nějaký postih za to, že vnikly na cizí pozemek, ale je tam ten cíl, aby média, která přijdou zdokumentovat tady tuhletu akci, aby zároveň se tím zdokumentovalo i jak, v jakých podmínkách jsou ta zvířata v těch chovech. Akce je to poměrně náročná. Nevím, co všechno hrozí třeba v Evropě nebo v Česku, ale možná jste zaznamenali, že. Po jedné takové akci v Kanadě uh, bylo několik aktivistů um, popotahováno před soudy, byli obviněni, uh, hrozilo jim až 10 let vězení, tak nakonec v tom vězení strávili tuším asi měsíc, nepamatuju si přesně teďka ten dosudek, ale bylo absurdní, že ta farma uh, z Prasaty na kterou ti aktivisté vnikli, tak vlastně ačkoliv tam docházelo nejenom k tomu legálnímu zneužívání zvířat, ale dokonce i k nelegálnímu k nelegálním činnostem, které už jsou tím zákonem klasifikovány jako týrání zvířat, tak přesto ta firma nebyla nijak postihnuta za to a naopak, naopak tady se snažili ty aktivisty odsoudit za to, že na tu firmu vnikl, farmu vnikli a že tam natočili, ty, natočili to, týrání zvířat. Takže opravdu absurdní situace. Podílet se na takových akcích vyžaduje velkou dávku odvahy, ale pokud tu odvahu máte a dává vám to smysl, tak se můžete třeba takové akce zúčastnit. Tak, pak tady mám něco velmi jednoduchého. Pokud nemáte vůbec čas, tak můžete samozřejmě nějaké organizaci přispět finančně. Um, ale chtěla bych poukázat na to, že většina organizací potřebuje hlavně lidi. Jo, takže peníze, super, ty se samozřejmě vždycky hodějí, ale ještě lepší je, pokud investujete svůj čas. A pokud byste chtěli pomoct finančně, ale nemáte třeba vlastní prostředky, tak můžete uspořádat benefiční akci, to znamená nějakou akci, kam lidé zaplatí vstupné a to vstupné potom putuje na ten dobročinný účel jako třeba nějakou organizaci na ochranu zvířat. Tady zrovna před chviličkou jsem mluvila o tom o těch aktivistech v Kanadě, kteří byli odsouzeni, tak tady vpravo je plagátek punkový nebo hardcoreový koncert, kde výtěžek šel na právní výlohy těchto aktivistů v Kanadě. A vlevo je zase akce, benefiční akce, koncerty na podporu svědectví tak tady mám slide o činnosti, která vám možná na první pohled přijde jako, že se zvířaty nesouvisí, ale nepřímo to pomoci zvířatům rozhodně přispívá a to je budování komunity. Protože když se podíváme na statistiky, proč lidi přestali být vegany, tak většinou je to kvůli sociálnímu tlaku. Většinou to není proto, že by chyběla ta chuť, i když často to tak je, nebo nebo něco jiného, ale většinou opravdu jde o to, že prostě ti lidi neunesou, že většinívají z řady, že jsou jediní, kdo se nějak stravuje, že všichni ostatní kolem nich um, nevidí to utrpení a nevadí jim se na tom podílet. Takže je důležité, aby vegani uh, se cítili, že někam patří, že to, co dělají, je opravdu správně a Znali lidi, kteří jsou na uh, stejné vlně. Takže uh, pořádat setkání pro vegany je velmi záslužná činnost. Já tady mám pár příkladů. Uh, můžou to být veganské večeře, kam lidi přinesou něco, uh, co připravili. Můžou to být pikniky, když je hezky. V Praze se každé pondělí koná uh, v prostoru 39 veganské setkání Veget. Já sama jsem začala nedávno pořádat cizujazyčná veganská setkání, kde mluvíme buď německy na německém setkání nebo anglicky na anglickém a má to docela úspěch takový, že dvě účastnice teďka chtějí pořádat i veganské setkání v italštině a ve španělštině. No takže opravdu fantazie se mezi nekladou. Co vás zajímá, co vám je blízké, jestli třeba čtete knihy a uspořádat nějaký knižní klub nebo nebo deskovky, pokud rádi hrajete deskovky, tak uspořádat deskovky pro vegany a tak. Opravdu, co vás napadne. Pak tady mám Vegan Sport Club. To je organizace, která pořádá spoustu skvělých akcí. Jednou z nich je letní kemp, který se koná každé, každé léto začátkem července na pár dní. Jedou do takového sportovního rekreačního střediska Urumburku a tam sportují. Potom taky pořádají sjíždění řek, různé výlety, jednodenní, dvoudenní, nebo krylovačky, celou řadu akcí. Takže pokud vás zajímá sport, tak určitě sledujte Vegan Sport Club. Pardon, pardon. Jsou aktivní nejen v Praze, ale i v Brně, když se konají ty výlety, tak se třeba jezdí i z Brna, je to naplánováno tak, aby se na ten výlet dalo dojet i z Brna, i z Prahy. Pak tady mám vegan tábor pro dospělé, ten se loni v létě konal poprvé, ale to se bude konat zase. To bylo um, pro lidi, kterým uh, chybí uh, takové ty aktivity, které se dělají na dětských táborech, jako táborová hra, uh, bojovka a tak. Takže tohleto uh, se loni konalo, já jsem tam byla, bylo to super. Letos se to koná zase, ale kapacita už je naplněná. Pak je veganský tábor pro děti, který se jmenuje Soucitný svět. Takže pokud máte děti, kteří jsou vegani nebo se zajímají o veganství, nebo máte ve sem okolí děti, které se zajímají o veganství, můžete jim tuto akci doporučit. Poznají tam další vegany a veganky, takže jim to taky dá pocit, že na to nejsou sami. A pak tady mám Vegan Villu. Tady v Brně nějaké pár let fungovalo veganské spolubydlení. Veganské spolubydlení je vícero. Jsou na to i na Facebooku skupiny, kde schánějí lidé k sobě do sdíleného bytu další vegany, veganky. A tady ta vegan vila, kromě toho, že to bylo teda spolubydlení, tak tam byla i celá řada různých akcí komunitních. Tím jsem se dostala nakonec té, té prezentace o aktivitách. Doufám, že ta dosavadní část vás přesvědčila o tom, že i vy můžete nějak přispět že to opravdu není jenom o tom třeba přijít na demonstraci, ale můžete třeba i z pohodlí domova něco napsat. A tak bych, pokud vás to zaujalo, tak bych vás chtěla poprosit, abyste si vybrali spolek nebo hnutí, jehož činnost vám dává smysl a nabídli tomu spolku pomoc. A proto se teďka podíváme spolu, jaké organizace jsou aktivní v Česku. A určitě bych na vás apelovala, abyste se stali součástí nějakého spolku nebo hnutí, protože je to efektivnější. Pokud něco děláte sami, tak je to super, ale určitě je lepší být součástí něčeho většího, protože vám to dá nějaké zázemí, třeba na ty ochutnávky je potřeba mít stán, mít stoly a tak dále. A taky vám to dá nějakou vzájemnou pomoc a podporu. Takže jdeme na to. Tak první samozřejmě musí být Otevři oči, což je moje organizace. Um, otevři oči uh, dělá o světu, jednak o zneužívání zvířat, takže informujeme o tom, co se dělá zvířatům v chovech, a dále informujeme i o veganství. Takže je tam jednak ta negativní stránka, to zlo, kterému čelí zvířata, a jednak i ta pozitivní, co se s tím dá dělat. Pořádáme tedy ty veganské ochutnávky, jezdíme s infostánkem po různých akcích, máme různé informační kampaně, jako ten mléčný průmysl, vaječný průmysl, vánoční kapři a tak dál. A publikujeme tištěné tí, materiály, o kterých jsem tady mluvila, že si můžete ty brožury uh, poslat Jednak pro vlastní potřebu, ale i pro to, abyste je šířili dále. Pár brožur z našeho spolku uh, má stánek Animal Safe nahoře, takže tam se na ně můžete, můžete podívat. A jinak i ji najdete na stránce Otevři oči, CZ, materiály a jsou tam i v PDF-ku. Takže můžete si je jednak nechat zaslat v tištěné podobě, ale můžete si je i stáhnout, uh, stáhnout v PDF-ku. A potom pod náš spolek spadá taky portál Soucitně.cz, který možná znáte. Je na něm spousta věcí, články, recepty, mapa restaurací veganských a vegan friendly a tak dál. A pak tady mám samozřejmě kolektiv pro zvířata, který uspořádal tady tuhle skvělou akci Veganfest. Kolektiv pro zvířata dělá podobné věci jako otevři oči, takže pořádá chutnávky, distribuje ty tištěné materiály, měli kampaň Nedělejme rozdíly, kde poukazovali na to, že ačkoliv domácí mazlíčci jsou členy naší rodiny, tak jiná zvířata stejně inteligentní nebo i inteligentnější, tak se k ním chováme jak, jako, jako k věcem. Pořádá tedy Vegan Fest, natočili seriál Síla soucitu a více info o nich vám, více info vám určitě poskytnou na svém stánku tady na Vegan Festu. Pak je tady Anonymous for the Voiceless, ty dělají ty kostky, to je spíš hnutí, není to nějaká formální organizace, ale přestože to je neformální hnutí, tak ale mají docela přísně daná pravidla, co na těch kostkách dělat a je to dané jednak nějakou ideologií těch zakladatelů a jednak i jejich zkušenostmi, co je efektivní. A od toho jsou pak ty odnože, jako ta cesta ke změně, nebo ještě je taková odnož Earthlings Experience. To se jmenuje takhle, protože se tam pouští záběry z toho filmu filmu pozemštěné a mají trošku jiné masky a nejsou tam tak přísná pravidla. Potom zvířata nejíme. Ta informují hlavně o zneužívání zvířat. Takže pokud vám třeba nedělá psychicky dobře dívat se na to utrpení, tak to asi není úplně to, co byste chtěli pravidelně sledovat, ale je to samozřejmě důležitá práce. Zvířata nejme jsou aktivní hodně na sociálních sítích, napsali knihu Nesvoboda, kde mapují to, jak jsou zvířata zneužívána v Česku, podíleli se na produkci filmu Svědectví, a teďka teda mají tu fotobanku nevinné oběti a také pořádají různé demonstrace, hlavně ty pětní akce, jako bylo to ústění um, památky zabitých zvířat a tak podobně. Pak je tady Animal Safe Movement. Možná jste včera viděli večer přednášku Katy, kde mluvila podrobně o Animal Safe. Já už to nebudu všechno opakovat, jenom ve zkratce řeknu, že Animal Safe pořádá hlavně ty vigily, to znamená ty návštěvy předjatky a natáčení zvířat jdoucích na popravu. Pak teď také nově pořádají ochutnávky, budou dělat to Line of Reality, které se bude konat tady v Brně 17. března. Měli akci proti klamové reklamě, zaštítují taky Plant-Based Treaty a další věci víc vám o sobě řeknou na stánku nahoře. Pak je tu organizace Vegan Fighter. Ta je známá hlavně tím, že pořádá veggie náplavku. Pokud neznáte, je to taková obří gastroakce na pražské náplavce, kde je strašně moc stánků s veganskými produkty. A chodí tam hodně neveganů, takže to, takže to má efekt. Pak taky pořádali uh, vánoční uh, takový trh Veggie Vánoce uh, nebo ještě podobnou akci Vegan Future and Expo, to bylo na výstavišti, taková veganská akce. Vyhlašují taky Vegan restauraci roku, pořádají hlasování. A teďka mají nový projekt, který určitě chci zmínit, a to je Vegan psychologie, uh, protože členkou Vegan Fighter je taky psycholožka Valinda Maruščáková, a ta teďka teda začala dělat tenhle projekt, spočívá to ve webinářích o veganské psychologii. První webinář už se konal koncem února a další bude teďka koncem března, Pokud třeba nevíte, jak se vyrovnat s tím, co se děje s zvířatům a s tím, že žijeme ve světě, kde většina lidí dělá, jako, že je to v pořádku, tak určitě se přihlašte na ten webinář, kde společně pracujeme na tom, jak, jak se s těmi negativními pocity vyrovnat a jak je přetavit na nějakou pozitivní energii a pomoc zvířatům. Jo, takže mrkněte na stránky Vegan Fighter na projekt Vegan Psychologie. Všechny ty organizace, které jsem zmínila doteďka, mají společné to, že cílí na spotřebitele. A to má reprezentovat ten obrázek vlevo. Um, takže Otevři oči a další tyhle organizace. Myslíme si, že každý by měl začít sám u sebe uh, s tou změnou světa k lepšímu. Že nemůžeme chtít po politicích, aby něco změnili a aby někdo jiný za nás ten svět změnil. Ne, musíme začít u sebe. Takže proto jsme se stali vegany, abychom nepodporovali našimi penězi zneužívání zvířat. A um. Zároveň chceme apelovat na uh, ostatní, aby tak taky učinili, aby přestali uh, se na tom podílet. A protože poptávka určuje nabídku, uh, tak věříme, že uh, to má smysl prostě uh, nedávat peníze na to, aby se zneužívala zvířata a uh, naopak vytvářet poptávku po rostlinné stravě. Pak na druhou stranu máme ale zase organizace, které se raději zaměřují na systém, snaží se, snaží se tedy tu změnu jakoby prosadit spíš z hora. A na ty se podíváme teďka. No co vám je osobně blížší, uh, to je prostě individuální věc. Určitě obě ty varianty mají, mají smysl a um, um, každý prostě inklinuje k něčemu z těchto dvou možností tak máme tady Animal Rebellion, to je takové volné uskupení lidí, je to vlastně taková trošku odštěpení od Extinction Rebellion, kteří upozorňují na klimatickou krizi, tak Animal Rebellion se snaží poukázat na to, že velkou, velkou částí té klimatické krize je živočišný průmysl, na což se často zapomíná, pořád mluvíme o těch emisích, těch uhlobaronů a tak podobně, ale velký podíl emisí vytváří právě živočišný průmysl. ačkoliv i lidi, kteří jsou třeba osvícený ohledně toho klimatu, tak ale pořád si nechtějí připustit, že to, co jedí, je taky součást problému. Takže Animal Rebellion má za, si dává za úkol tohle to změnit a poukázat právě na tu zásadní roli živočišného průmyslu. A pořádá různé přímé akce. A teďka třeba na podzim bylo v Británii v plánu vyřadit mléčný průmysl, začal s tím, celkem se jim to dařilo, ale potom zemřela Alžběta druhá a oni teda zpět k ní tuhle svoji akci ukončili a co bude dál, to zatím nevím. A pak je tady svoboda zvířat, ta taky měla tady stánek na Veganfestu, ta usiluje o prosazování legislativních změn, takže třeba se podíleli na zákazu kožišinových farem, zákazu divokých zvířat v cirkusech, měli teďka dlouho tu kampaň proti pokusům na zvířate v kosmetickém průmyslu a teďka mají kampaň za Evropu bez kožišen. Takže potom, co byly zakázány kožišinové farmy, tak teď ještě usilují o to, aby se kožišiny nemohly ani prodávat v Česku. A svoboda zvířat je jednou z organizací, které mají i nějaké placené pozice, takže můžete sledovat to třeba. Můžete tam dostat i nějaké zaměstnání. Pak tady mám obraz, mám tady hned několik log, tak to s tou liškou, to je to staré logo, které vycházelo hlavně z té kampaně proti kožišinovým farmám, na které se obraz taky podílel. Pak vpravo je to nové logo, které zahrnuje hned několik druhů zvířat. Pak tady mám ještě logo rostlině, což je projekt, který spadá pod obraz. Tak obraz má plno různých akcí. Teďka mají hlavně tu kampaň Rychlokuřata, Uh, obraz usiluje o zlepšování životních podmínek zvířat v chovech uh, legislativní cestou, takže teďka právě bojuje o to, aby se uh, chovat ta, přestala chovat ta přešlechtěná rychlokůřata, takzvaná. A rostlině, rostlině zase usiluje o to, aby bylo uh, v co nejvíce podnicích um, na výběr i rostlinné jídlo. Pak je tady Compassion in World Farming, to tam má vlastně podobné cíle jako obraz, ale je to mezinárodní organizace a mají třeba kampaň Konec doby klecové, kde sbírají podpisy. Potom Hlas zvířat, to jsou právníci, ti dělají takové tři hlavní aktivity, Jednak se snaží vymáhat stávající zákony na ochranu zvířat, takže pokud i prostě to minimum, co je v tom zákoně, je nějak pošlapáváno v realitě, tak se snaží tomu zabránit a ty zákony vymáhat. Potom um, prav, poskytují právní zastoupení ve prospěch zvířat. Pokud je třeba nějaký případ uh, týrání zvířat, tak se snaží, aby ten pachatel byl co nejvíce potrstán. A zároveň i usilují o zpřísňování těch zákonů na ochranu zvířat. Takže připomínkují různé zákony a Podíleli se na nějaké novele zákona na ochranu zvířat. Takže pokud třeba někdo z vás je právník, může se k ním přidat. Pak tu máme Sea Shepherd, to je zase mezinárodní organizace, a jejíž cílem je boj proti nelegálnímu rybolovu. A to tak, to jako fakt fyzicky, že mají lodě, kterými brání těm rybářům, kteří loví víc, než by měli, nebo druhy, které by neměli ve vodách, kde by neměli a tak dál. Pak tady mám Proveč, dříve Českou veganskou společnost, která se před rokem teda stala součástí mezinárodní organizace Proveč. Proveč usiluje o vytváření prostředí, ve kterém je jednodušší se stravovat rostlině. Jednak tedy cílí na ten systém, třeba teď mají kampaň, že spolupracují s univerzitními menzami, aby ty menzy nabízely více rostlinných jídel, ale zároveň i jako jsou pro ty spotřebitele, že informují o veganství a tak. A mají velmi konkrétní cíl a tím je snížit spotřebu živočišných produktů o 50% do roku 2040. A nakonec tady mám takovou, takový spolek, který se netýká zdaleka jen zvířat. Je to efektivní altruismus, je to hnutí lidí, kteří chtějí zlepšit svět pro všechny, hlavně tady pro lidi, a to za využití přísných, přísného rozumu, takže chtějí přitom být přísně racionální, racionálně dosáhnout zlepšení. A mají různé globální problémy, kterým se věnují. A jedním z těchto problémů je právě i welfare zvířat, takže podmínky zvířat v chovech. Takže efektivní altruismus um, chce prostě skoncovat uh, s tím um, s a pak tady mám ještě další logo, 80,000 hours, to je taková odnož toho efektivního altruismu, která se zabývá tím, jak člověk může přispět k řešení těch definovaných problémů svojí kariérou. Těch 80 tisíc hodin, to má být takový hrubý počet hodin, které strávíte za svůj život prací a je to samozřejmě strašně moc hodin. A proto si efektivní autoristé myslí, že byste měli dělat něco, co přispívá k řešení jednoho z těch problémů. Takže pokud třeba se rozhodujete, co se životem a jste spíš ještě někde na začátku své kariéry, třeba se rozhodujete, co studovat nebo kam jít po škole, tak můžete si to proskoumat, je to tedy v angličtině, ale spolek efektivních altruismů má i svoji pobočku v České republice. Ta je aktivní, velmi aktivní. Můžete si to vygooglit, můžete se přihlásit do newsletteru, můžete se do toho hnutí zapojit, ale pokud já vím, tak ta česká pobočka momentálně žádné projekty ve prospěch zvířat nemá, ale slyšela jsem, že je tam hodně lidí, kteří se o tohle téma zajímají, takže takže je možné, že tam v blízké době něco vznikne. A příští, vík, příští víkend tady na Vegan Festu budou, tuším, dvě přednášky od lidí, kteří jsou právě členy tohohle hnutí Spolku efektivních altruistů. Takže tam si můžete poslechnout, co jsou zač, jak přistupují k těm problémům. Tak, a tím jsme na konci mojí prezentace. A jenom bych chtěla na závěr říct, že zvířata si sama z těch podmínek, ve kterých žijí, sama nepomohou, takže je to na nás, abychom jim pomohli. Tak doufám, že jste získali nějaké podněty. Bylo to samozřejmě strašně moc informací, takže pokud byste si to ještě chtěli v klidu nechat rozležet v hlavě, tak jednak tahle přednáška byla nahraná, takže si ji pak budete moct pustit, až bude zveřejněná, a nebo mi můžete napsat a já vám pošlu ty slajdy, abyste si to mohli zase projít a vybrat si tam něco pro sebe, nebo pokud už vás nějaká organizace zaujala, tak neváhejte se jí ozvat. Když tak můj mail je Denisa Zavináč, oči CZ. Tak, to je všechno. Jsou nějaké dotazy z vaší strany v tuhle chvíli? Ne, tak to byla asi vyčerpávající přednáška. Tak kdyby vás ještě něco napadlo, tak mě můžete někde odchytit a zeptat